Máme hluboký dřep. První cvik. Opřete se ramenem o vaše koleno a chytněte si rukou protilehlý kotník. Začněte otlačovat koleno směrem ven. Snažte se vytvořit co největší prostor mezi kolenem a trupem. Ideálně loket se propíná, pokud je to možný. Uděláme 30 opakování a na závěr chcete 30 vteřin výdrž. Pak samozřejmě to samé na druhou stranu. Druhý cvik, stejná výchozí pozice, rameno se opírá o koleno, chytneme kotník, ale tentokrát se vytáhneme za rukou směrem vzhůru. Důležité, snažíme se vytáhnout co nejvíc za rukou, šáhnout si na strop. Střídáme a uděláme celkem 30 opakování. Na závěr zase 30 vteřin výdrž na jednu stranu a pak samozřejmě na druhou. Třetí cvik, loktama rozevíráme kolena, takzvaně se modlíme. Zase 30 opakování a 30 vteřin výdrž na závěr. Pokud je to moc jednoduché, můžete udělat pěsti, což je trošku těžší. Celou dobu se snažíme vytahovat z páteře, mít rovný záda, ramena tlačíme dolů. Poslední čtvrtý cvik, vezmeme pěsti, položíme je na zem a chceme se dotknout čelem. Opět 30 opakování a na závěr 30 vteřin výdrž. Pokud je to moc těžké, palec, pokud moc lehké, pěsti vedle sebe. Celou dobu se snažíme, aby se nám nezvedaly paty, to znamená celým chodidlem jsme na zemi. A to je celé. Takže máme 4 cviky, u každého chcete 30 opakování a 30 vteřin výdrž na závěr.